naše reakce na zazvonění budíku? Já už jdu. A když už zvoní po několikáté? Vždyť už jdu, snažím se být dochvilný. Na co myslíme, když jdeme ráno do školy? Jak vypadá takový klasický týden ve čtvrťáku? Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Co si myslí učitelé, když mají výklad? Jen já, o mě tu kráčí. Chcete vědět, jak nám zní váš výklad? A jak to dopadá s našimi znalostmi? Vracíš se z mojí paměti. Kdy půjdeme do sebe a začneme se učit? Za spoustu dní, možná za spoustu let. Co si říkáme každý den? Proč já jen na tu školu les, když nevymyslím vynález? Čím je typická naše zdrávka? Zima, všude je veliká. Jak to vypadá v naší třídě? Cirkus, afro, puntíky, afro. Co řekneme třídní, když zase nemáme omluvenku? Neřešte to, pane, tohle nemá řešení. Co si myslíme, když ji doneseme? Co si myslí učitelé, když tají podle nejhorších známek? Hlupáku, najdu tě. Co si říkáme, když nás učitelé vyvolají k tabuli? Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevinně. Tak prosím, Pětku, ne. Co si myslíme, když čekáme na zvonění? Čekám na signál, ten z nebe nepřichází a tak čekám dál. Na co se těšíme, když konečně zazvoní na přestávku? Cigaretka na 2 ťahy. Co bychom řekli učitelům, když zazvoní a oni mluví dál? Tak to pomůže konec. Co bychom řekli učitelům na větu? Napíšeme si přepadovou písemku. Není nutno. Jak nedostat 5, když píšeme písemku? Pár přátel stačí mít. Co nastane, když učitel třídě položí otázku? Reklama na ticho, zo všetkých strán znie. Co bychom řekli učitelce Kupkové, když nám diktuje zápis? Zpomaľ máš pri vysokú rýchlosť. Co si myslí učitel Dostal, když přichází do hodiny? Já jsem tady vedoucí. Já jsem king. Jak vnímáme učitelku Klimešovou? Všechno vím a všechno znám. Povídá někdo a já poslouchám. Co říkají učitelky na praxi? Dej si. Co si myslíme o naší třídní? Si kočka a perfektně urobená. Na co myslíme v pátek po škole? Já tak rád trsám, já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. Co nám pomalu začíná docházet? A už je to tu, konto jsme se jebali, závěrečná. Co si řekneme u maturity, když si na něco nespomeneme? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Jenže co když se nám letos odmaturovat nepodaří? Někdy příště. Co nám řeknou učitele po maturitě? Neděkujem, vypadněte. Vážně toho bylo dost. Co si myslí rodiče, že z nás bude? Promovaní inženýři. A jak to snad dnes dopadne? Navždy se zachová, momenty stršková. I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh,
I swear she's destined for the screen. Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen. Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side.